Dobrý den. Menší lázně obklopené zelení nabízející širokou škálu sportovního vyžití a následné relaxace. To jsou lázně Bělohrad, které se nachází v Podkrkonoší, zhruba 16 km od Jičína. Lázně Bělohrad najdeme v malebném městečku se 130-letou lázeňskou tradicí. O jejich založení se zasloužila roku 1885 pruská hraběnka Anna z Aseburgu, která provedla první úspěšné pokusy s léčivostí místní rašeliny. Ta v kombinaci s čistým horským vzduchem a klidnou atmosférou přispívá k úspěšnému zotavení pacientů. Lázně Bělohrad se zaměřují na pohybový aparát, to znamená, ať už tuž to je reumatologické problémy, neurologické problémy, artrózy, léčení stavů po operacích, po výměnách kloubů. Je to takový dost široké spektrum aktivit, které můžeme nabídnout. Slatina je základní léčebný zdroj pro naše lázně. V těch procedurách pro pohybový aparát se používá ve formě zábalů, koupelí, obkladů, takže je to jeden z nosných prvků. Nedílnou součástí jsou i různé druhy masáží a speciální techniky, jako je lymfodrenáž nebo cvičení s fyzioterapeuty. Fyzioterapeut je u nás ten téměř nejvíce specializovaný prvek, který vlastně je vzdělaný tak, aby uměl rehabilitovat, napravovat, případně i preventivně působit u všech pacientů nebo i klientů, samozřejmě nejen pacientů, kteří mají nějaký pohybový problém. Fyzioterapie celkově jako určitě spadá do nejdůležitějších věcí z celé té rehabilitace komplexní. Je to z důvodu toho, že je zaměřená hodně individuálně a opravdu jak ty poúrazové stavy, chronické stavy, vždycky je důležitý ten individuální přístup u toho. I sem jezdí klienti, kteří třeba jenom čekají na operaci zatím a potřebují zpevnit svalový korzet, buď to kolem kloubu nebo kolem páteře, aby po té operaci byla ta rehabilitace jednodušší, aby to tělo bylo připravené. Specifikem pro lázně Bělohrad je hypoterapie. Hypoterapie je vlastně rehabilitace koněm, kdy vlastně pacient sedí na koni, je veden a u toho je vlastně fyzioterapeut, který dohlíží na to, aby správně rehabilitoval. Koni mají vliv nejenom na pohyblivost klienta, ale i na psychiku. Hodně se koně využívají i pro klienty, kteří mají nějakou psychický problém. V blízkosti areálu lázní se nachází rozlehlý park Bažantnice, který přímo vybízí k procházkám. Sportovních možností je ale mnohem víc. Ten náš sportovní areál je poměrně velký, na to, že jsme 3,5tisícové město. A tady se provozují 4 sporty. Jsou tady 2 fotbalová hřiště travnatá se zázemím a s restaurací. Pak tady je herna na stolní tenis. Pak tady jsou tenisové kurty, kde je 6 venkovních a 1 v hale. No a je tady ještě volejbal, 2 klasické kurty a 2 kurty na plážový volejbal. Sport tady má velikou tradici. Třeba fotbalový klub letos slavil z té výročí od svého založení a za první republiky tady byly vyhlášené tenisové kurty, kde řada osobností trávila léto. Třeba sem jezdili tenisový mistr světa Karel Koželuch nebo někteří fotbalisti Sparty. Třeba známý byl Pešek Káďa. Lázně Bělohrad leží v široké kotlině říčky Javorky, obklopené zalesněnými vrchy Kamennou hůrou, Zvičinou a Hořickým chlumem. A tak jsou dobrým místem i pro cyklisty. Ty terény jsou úplně skvělé, protože nejsou žádná dlouhá stoupání, ale mírně zvlněný terén, takže pro cyklisty úplně ideální. Jedna taková cyklostezka vede i blízko minerálního pramene Vita, který vyvěrá na místě původního anamariánského pramene na konci lázeňského parku Bažantnice. Místo je krásným výhledem i na poutní kostelík Vyšičky. V tomto prostředí najíždí kilometry cyklistický ultramaratonec Daniel Polman. Přes zimu a v těch horších měsících, jelikož nejezdím na Malorku a podobně, tak zůstávám tady, najíždím to všechno tady. Poctivě v Podkrkonoší, tak přes Bělohrad. Bělohrad je druhý nejčastější město, kterým projíždím, protože přesně tady tudy vede
snují pak i koridor víc na jih, víc do nižších nadmořských výšek, takže přes Bělohrad vede, já bych řekl, tak opravdu přes, možná přes 50% mých tréninkových okruhů, no, na silničním kole teda musím dodat. Trasy jsou právě tady velice různorodý. Jo. Když v Bělohradě se rozhodnete, že si dáte poctivý kopce, tak valíte směrem na sever, kde prostě hnedka vyjedete směrem třeba na Pecku. To jsou ostrý stoupání, opravdu tvrdý a rozhodně ne krátký. Pak můžete vlastně se dostat dál do Podkrkonoší, do Krkonoš. A naopak, když si chcete dát, řeknu třeba 150-kilometrový švih spíš po rovinách, tak se vydáte zase směrem na jih, směr Polabská nížina a máte minimální převýšení a kvalitní asfaltky tady jsou, takže úplně optimální si myslím město pro cyklistiku. Nejen zdatní cyklisté se na místních stezkách vyřádí, terén je tu i pro celé rodiny. S dětma tady jezdím taky dost často a zrovna tady v okolí Byšiček jsou skvělé asfaltky. Dá se tady najezdit několik kilometrů úplně mimo provoz, což třeba zrovna pro rodiny s dětma, který jsou ve věku, řekněme třeba do těch 6-5 let, kdy si jako úplně nechcete, netroufáte si s nima se účastnit provozu, tak to je úplně optimální. Jsou tady nauční stezky a pro děti tady je jako zábava. No. A samozřejmě klasika a pak skončit ve městě na zmrzlině. No. To je důležitý pro ty děti. Sladké, to je parádní odměna. O pořádné doplnění energie na další porci kilometrů anebo třeba i jinou sportovní aktivitu se ale spíš postarají místní restaurace servírující vše, na co si vzpomenete. K večeru přijde aktivním jedincům vhod i relaxace. Třeba saunování pozitivně působí na psychiku člověka a mírní únavu. Vašim kloubům a svalům zase uleví pobyt ve Vířivce. A krevní oběh spolehlivě rozproudí procházka v knajpově chodníku. K regeneraci těla i mysli slouží i masáže. Třeba během ajurvédské tělo vylučuje velké množství toxinů, které se hromadí hluboko ve svalových tkáních, kostech i kůži a příznivě ovlivňuje všechny systémy v našem těle. Z lázní tak člověk odjíždí v dobrém psychickém rozpoložení a díky sportu třeba i v lepší kondici. K vytvarovanější figuře si ale může v lázních Bělohrad pomoci i jinak. Aikun je vlastně neinvazivní ošetření těla i obličeje. Díky té mechanické stimulaci nám dojde k efektivnímu ošetření tukových oblastí, které se vyskytují například na břiše, na stehnech, na hýštích. A vlastně laserová emise nám umožní rozvolnění těch tukových vrstev, které jsou vlastně následně přeneseny do lymfatického řečiště. A LED světlo nám stimuluje produkci vlastně kolagenu a elastinu, takže pokožka je potom celkově taková pevnější, hladší. Efekt je vlastně viditelný už po tom prvním ošetření, ale samozřejmě čím více těch ošetření, tak tím je ten efekt ještě výraznější a doporučujeme ty ošetření tak 3 až 4 pro nějaké viditelnější výsledky. Příště vám ukážeme, co nabízí v Karviné Lázně Darkov. Naschledanou.